klobásu, to je. To ne, tak to bude taky svůj první klobásu v životě snad. Pardon. Bola ten díl toho zase napek. Co? Jorovka. Tatínek je moc šikovnej. Začal to tady ten výdělka kope. Tak. To bude víc klobásy. Čile, tobě se líbí ten foťák, víš? Já to vidím. Ty ho pořád sleduješ. Ty ho pořád sleduješ. Ať sehneme, kam sehneme. Ať sehneme, kam sehneme. Prosím vás, jak to funguje? To jsou nějaký detektivy. Jak se používají klobásy? Dáme jednu obrovskou klobásu. A dvě obrovské klobásy nejsou zadělané na tom. Pozdělat je přes.